Rozložíš prostě. No. A čím je víc toho místa, tak tím je tam větší bordel vždycky. Já jsem se těšil. Na koho? Na natáčení nebo na Lucku? No tak na Lucku, na tu se těším vždycky, protože Lucka je vzácná. Teď už teda míň, ale byla vzácná 10 let. 10 let byla tak strašně vzácná, jsme se viděli jednou za rok, tak teďka se vidíme dvakrát za rok. No taky vzácný, taky jsem ho neviděla jedno desetiletí, ale těšila jsem se, já jsem vůbec nemohla spát. Já to mám vždycky před natáčením, že to mohli zvědět. 4, 5, 6, no a pak už se jede. To je skolo... To je i skolo toče. Karty ti jdou, kam sáhneš, v tom si král. Každej tě chválí sláva, jen tak dá. Jenže co zdá se krásný, rádo ti zamává, tak se měj. Může ti být s tím pravým líp a líp. Z ničeho nic chce vážně odejít. Krám spí, když se blíží, v zámku klíč nechávej. Jen se smíj, jen se tak houpej, co tě nezabíjí, je okej. Okay. Jen se smíj, jen se tak houpej, co tě nezabíjí. Stop.